Dobrý den. Tak minule jsme si nainstalovali program Reaper, instalaci jak klasickou, tak portable. A v tom dnešním videu bych chtěl ukázat, jak si ten program tak nějak upravit, aby vypadal k světu, poté co ho poprvé spustíme. Takže si ho spustíme a vidíme, že ten vzhled nic moc, aspoň mně to nějak nepřipadá nic moc. Jinak na ten program nedám dopustit, jako funguje perfektně, ale ten vzhled není žádná sláva. Taková šedá na šedý, těžko se tam něco hledá, když zvlášť člověk nezná, učí se to, tak prostě často nemůže něco najít. Jo, třeba tady různý číslice nebo ty různý popisy, kde jsou jedna šedá na jiný šedý, to mně přijde děs. I když vím, že dneska je to trend, já jsem si jako vidím, že tak 10-15 let ty programy třeba na úpravu fotek nebo tyhle ty různě editační soubory se tak dělají. Tady třeba vidíte tyhle ty ikonky těch různých editačních nástrojů, tak ze začátku jsem nechápal, co jsou třeba tady ta první, to, co vypadá jako značka dálnice, to je metronom. Jo? A další, tak samozřejmě ty šipky, to je jasný, jo, ale oni tady nejsou všecky, jo, ještě se tady dá nějaký přidat. Jsem vůbec nechápal, co znamenají. Takže jsem se rozhodl dát si tam verzi, vzhledovou verzi, nebo tu motiv 5. Jo, tady máme verzi 6, konkrétně 6.45, ale autoři asi si byli vědomí, že ta verze 6 vzhledově není nic moc, a tak tomu dali možnost, už přímo při instalaci se nám tam instaluje i ten vzhled, ty verze 5. Takže tady v tom Options si najdeme úplně dole, nebo téměř dole, slovo Themes, témata nebo motivy, prostě vzhledy, nebo taky skiny někdy se říká. No a tady máme defaultní tuhle verzi a my si tam dáme default 5, nebo já jsem si tam dal default 5. Takže takhle to vypadá. Na první pohled se tolik nezměnilo, ale vidíme třeba už barevnější ty ikonky těch nástrojů. Metronom vypadá jako metronom. Jo, tady máme třeba otevření projektu, uložení projektu a podobně. Ono, až tam dáme víc věcí, tak potom to bude vidět víc těch změn. Já teďka dvojklikem otevřu nebo vytvořím novou stopu. Tak a vidíme, v té stopě máme tady spoustu takových nějakých zase nástrojů, nějakých prostě tlačítek a podobně. Jo, je tam například tadyhle třeba muting, vedle je solo, tadyhle je vložení nějakých efektů a další věci. A já teďka, já to na chviličku vrátím do ty původní verze, do ty 6kový, no, a vidíme, že tam ty věci zmizely. Ono je tam zase můžeme teda dát, ale je to zbytečně komplikovaný, musíme tadyhle v tom rozložení, jo, to je track panel, tady to, nebo česky panel stopy, tady anglicky track panel, tak si dáme verzi B, jo, a nějaké ty nástroje, nebo nějaké ty tlačítka, ty funkce se nám tam objevily, ale ještě ne všechny zase, prostě je to takový komplikovaný, mně přijde prostě ta 6ková verze je taková zbytečně překombinovaná, jo, proto se mně ten 5kový vzhled líbí víc. Takže to zase vrátím zpátky na tu 5. No. A teď mě ještě teda napadlo, ještě ukážu, ještě je tam jedna verze od instalace připravená, to je verze 1. Ta vypadá takhle, je teda hodně světlá a to mě taky nepřijde úplně ideální, protože když tady to mám na velikém monitoru, no tak to tady svítí, že bych ani nemusel mít zapnutý lustr. Jo.
Je to prostě, a je to takový divný, je to takový nehomogenní. Připadá mně některé ty věci, že jakoby k sobě nepatřily. Prostě ta 5 mně připadá taková z těch 3, co jsou tam připravený, nejlepší. No a kdo chce, může si stáhnout verzi z internetu. Je jich tam mnoho ke stažení. A dokonce bychom si mohli nějakou vyrobit sami, jo? Ale není to úplně jednoduchý, je to docela pracný, i když je dokumentace od těch autorů toho programu je dostupná, ale je to skutečně hodně věcí, je potřeba vytvořit všechny ty ikony, všechny ty grafické prvky, člověk musí nějakým grafickým editoru udělat, prostě je to pracný, takže je jednodušší to stáhnout. Takže vlezeme zase na ty stránky toho programu Reaper FM. Tady, jak jsem v tom minulém videu říkal, resources jsou další zdroje, tak tam se podíváme, a tady máme themes, ty motivy, takže tam vlezeme. No a tady je máme. Je jich tam hodně a popravdě řečeno jsou si často hodně podobný a mně to vlastně nepřipadá, že by byly některý nějak úžasný. Tady si necháme, tady dáme pod nejlepší hodnocení, co má. Takhle dáme update. Tak, teď si tady najdeme nějaký, no, já nevím, který, aby to bylo nějak výrazně jiný, jsou všechny takový do tmava. Tady třeba, nebo nějaký, tadyhle ten by se vyjevil. Je to Focusrite. Focusrite to jsou zvukové karty, takže to asi na motivy těch karet, tak to zkusíme schválně. Tadyhle ukázka, obrázek, to vypadá zajímavě. Podobně Focusrite jsou ale červený, pokud se nepletu, karty. No, uvidíme. Já jsem to vrátil moc, takže tady si dáme download, tak uložíme to. Zase to dáme na plochu, ať to máme po ruce. Tak, je staženo. Tak ten prohlížeč zavřem. A máme to tady, tadyhle ho máme, vypadá to jako tričko s logem Reaper. No a teď jak to tam nainstalovat? No je to celkem jednoduchý. Prostě to chytíme a přetáhneme to na plochu toho programu. To pustíme, no a rád máme nový vzhled. Teď koukám, je to takový zajímavý, co jsem ještě neviděl. Tady by se to třeba nějak stáhnout, to nejde, že to je nejmenší. Já tady mám totiž 125% zobrazení, takže ono se to tam nevejde. Tady vidíme, že třeba ty ikony těch nástrojů jsou stejný, ty tam nechali. No tady zrušíme ten mixér. Takže tady máme jenom teďka ty stopy. No asi hodně veliký monitoru a při tom zobrazení 100% by to vypadalo dobře. Je to takový, dalo to asi hodně práce, no, je to takový hodně realistický. No. Zajímavý. No nic, vrátíme to zase zpátky na ten defaultní. No, tady jsme předtím měli ten mixer, který jsem v té předchozím vzhledu zrušil, takže ho tam zase zobrazíme. Tady ve view najdeme mixer, nebo taky Ctrl+M bychom mohli. Tak, máme ho tam. A teďka on je hodně zvětšený na úkor těch stop. Tady je vždycky problém tady u toho najít, tak
Takže jsme ho takhle zmenšili. No a vidíme, že se nám tam nějak prostě to nechce vejít. Máme tam jenom 2 stopy a ten mixer a v podstatě bychom museli neustále rolovat nahoru dolů ty stopy. V tom mixeru taky nemáme moc, rozsah těch šoupacích regulátorů je malej, takže je dobrý si to rozdělit na 2 samostatné okna. Takže tadyhle klikneme pravým tlačítkem a dáme Dock Mixer in Docker, zrušíme. Tak, tím se nám objevilo ten mixer ve samostatném okně, takhle ho zvětšíme. No a teď Ctrl M můžeme přepínat mezi okny. Máme okno stop. Zase Ctrl M a zase jsme v tom mixéru. Teď tady máme ten rozsah stejně nějaký malej, tak to tady zvětšíme. Chytíme to a natáhneme. Teď, když podržíme Ctrl, tak je uděláme všechny stejně, abychom museli každý zvlášť. Takhle je všechny najednou, prostě dáme na nějakou velikost. No a už tady máme rozsah, můžeme pěkně jemně to nastavovat. Tady to zavřeme, zase tohle okno. No, a teď nám tady zbývá ještě jedna věc. To je tady dole, to okno Transport. To jsou ty různě spouštění, nahrávání, posouvání dopředu, dozadu. Tady vpravo máme různé značky, časový. Když takhle uděláme označení určitého úseku, tak nám to tam potom ukazuje, odkud kam to máme označený a podobně. Tady je BPM, jo, takt a podobné věci. Když si tady takhle klikneme pravým tlačítkem zase, tak ho přesuneme nahoru. Tady klikneme pravým a dáme tady tu položku, dáme na top of main window, což je tady úplně dole. Tak, máme to nahoře. Tak, ale teďka stejně ty ovládací prvky jsou vlevo, což mě taky úplně nevyhovuje, radši bych je měl uprostřed. Tak zase klikneme pravým a tady máme Center Transport Controls. Tak, máme to uprostřed. No a teď tam ještě teda dáme tu verzi 5 toho vzhledu. Tak, máme hotovo. Takhle se mně to líbí, takhle já to mám nastavený, takhle mi to vyhovuje. Takže příště.